Ve čtvrtek 25. června se uskutečnilo jednání valné hromady okresní agrární komory Liberec a Jablonec nad Nisou v liberecké restauraci Formanka. Ten loňský rok byl celku úspěšný, i když to sucho nám zase trošku zkomplikovalo ty naše plány nebo tu činnost. A budeme se těšit, že teď nám zapršelo, takže ten letošní rok bude lepší a bude pro ty zemědělce takovej, aby tu práci dělali s větší radostí a jen tak, aby se jim dařilo všem. No. Tak rád jsem přijal pozvání na jednání okresní agrární komory Liberce a Jablonce, protože navíc přichází v okamžiku, kdy minulý týden měla agrární komora České republiky sněm, na kterém bylo voleno nové vedení v čele s novým prezidentem agrární komory, panem inženýrem Janem Doležalem, který byl nakonec jediným kandidátem na prezidenta a získal velmi silný mandát v podobě 95,5% platných hlasů. Dle mého názoru začíná trošičku nová etapa ve vývoji agrární komory v tom smyslu, že nový prezident se prezentuje jako týmový hráč, který si bude považovat za nezbytné, aby byl prakticky v každodenním kontaktu především s představenstvem agrární komory a aby jaksi rozpohyboval odborné komise agrární komory, které by mu měly poskytovat vysoce kvalifikovaná stanoviska k projednávaným problémům a na základě toho, aby prezident agrární komory kvalifikovaně jednal s představenstvem a získával jeho širokou podporu pro svoje stanoviska, která pak bude dále prosazovat. Okresní agrární komora Liberec a Jablonec nad Nisou má v současné době celkem 50 členů.